Dáme si do bytu, dáme si vázu, do vázy kytici pod vázu stůl. Divadlo Ungelt má na svém repertoáru většinou komorní divadelní hry. Najdete v něm ale také jevištní talk show. Jmenuje se Kdo židli má bydlí, jejím průvodcem je Milan Hein a společně se svým stálým hostem Martou Kubišovou si zvou zajímavé hosty. Pořad je zároveň rozhlasovou nahrávkou, kterou můžete poslouchat na stanici Dvojka Českého rozhlasu. Kdo židli má bydlí je klasická jevištní talk show. My to tady s Martou Kubišovou, to je spoluhostitelka těchto pořadů, provozujeme už pár let, no a asi druhým rokem se zúčastňuje ve spolupráci Český rozhlas, takže pořad se vysílá každou čtvrtou neděli po 11. hodině na stanici Dvojka Českého rozhlasu. Pořad Kdo židli má bydlí samozřejmě je úplně jiný, protože tady se takzvaně vyvstekáme ústně a slovně, zatímco koncerty nebo recitály jsou především o zpívání a o krásných písních. Tak on to ani není představení, je to takový jako vzácný chvíle jednou za dva měsíce, kdy se člověk potká nejenom jako s lidma, které dobře zná, což je Marta a Milan, ale hlavně se potká s lidma, které až tak dobře nezná. Většinou to jsou setkání příjemná a přínosná, protože ty lidi jsou vybíráni velmi pečlivě a většinou je tady sranda, je tady spoustu hezkých myšlenek, a takže se na to vždycky jednou za dva měsíce těším. To přátelství Dvojky a divadla Ungelt vzniklo v době, kdy jsme hledali vlastně další, bych řekl, významný zábavný pořad pro naši nedělní řadu, která je mezi 11. a 12. hodinou v neděli dopoledne na Českém rozhlase Dvojka. A s Milanem Hainem a s Martou Kubišovou jsme se rychle domluvili a vznikl pořad, který dramaturguje Helena Dubničová, a jsme s ním velmi spokojeni. Kdybyste si mohli vybrat hosta, kterého byste si pozvali bez ohledu na čas a místo, kdo by to byl? Ten pořad má, tak ho alespoň rozhlas nabízí posluchačům, přívlastek zábavný. A pro mě, přiznám se, je nejzábavnější třeba pořad, ve kterém jsou lidé, od kterých se hodně dozvím. Jakože tu prvoplánovou zábavu, aby člověk byl jen baven, ze všech okolností dvakrát nevyhledávám, a proto si zvu, to je na mě, do těchto pořadů lidi, u kterých jsem přesvědčený, že mají co říct. Takže by to byl určitě někdo, kdo má druhým co sdělovat a je radost mu naslouchat. Ten bohužel už není mezi námi, souvisí s divadlem Ungel. Divadlo Ungel zakládal před 20 lety, slavnostně je otevřela. Ten pán se jmenoval Miloš Kopecký. No tak to by asi bylo hodně lidí, který bych toužila prostě vyspovídat, ale teď vám přesně neřeknu jako jména. Byl by to Karel Čapek, já vím, že to nejde, bohužel, ale to je spisovatel, který psal tak úžasně a přitom tak normálně, že jsem přečetl od něj úplně všechno. No tak určitě lidi, kteří už tady nejsou, jo? Protože s lidmi, kteří tady na tom světě, po tom světě chodí, je vždycky nějaká možnost se setkat. Ale s lidmi, kteří už tady nechodí, tak ne, takže byla bych celá řádka, především asi rodiče. No? Je spoustu věcí, na které bych se jich chtěl zeptat. Talk show Kdo židli má bydlí nemá pevně daný scénář, proto se někdy mohou stát velmi překvapující situace. Stala se vám někdy taková? No, mě vyvádí z míry Milan Hein, který se opravdu umí zeptat s nevinnou tváří na takové věci, že jako já jsem párkrát odpadla z té židle, ale bohužel stalo se a lidi zodpovídají, no. Tak shodou okolností, než by mě vyvedl z míry, ale byl jsem zaskočen, kolik úcty chovám k panu Suchému, že mě to skoro bránilo spontánnosti, běžně jsem drzejší. Ale pana Suchého opravdu nesmírně uznávám a bylo mi ctí se s ním setkat na jevišti svého divadla. Já pubertu mám za sebou, úspěšně najíždím na střední věk a těším se na stáří, až si odpočinu v pokročilým věku.
No, tenhle typ pořadu bude diváky bavit, co rozhlas bude rozhlasem a televize televizí, protože divák nezná nic lepšího, než nakouknout do kuchyně někoho, koho trošku zná a má pocit, že ho pozná takhle ještě líp. A pokud ten člověk je chytrej a vtipnej, tak si myslím, že to jsou setkání velmi vzácná. No, já myslím, že je to pořad inteligentního humoru. A je to pořad pohodový, a to jednak tím, že je vlastně natáčen v tak příjemném malém divadýlku a samozřejmě také proto, že ho moderuje Milan Hajna, vždycky je tam přítomna Marta Kubišová. Jednak tam věhlasné osobnosti poznává, jsou to třeba umělci v jejich civilní podobě, takže se dovídá ne o rolích, které hrají, ale o nich samotných třeba. Něco zajímavého, co netušil, a pak ta bezprostřednost, protože já se samozřejmě připravuju, mám jakousi představu, odkud kam ty rozpravy povedu, ale pak se nechám unést živým hovorem a vlastně to silácky nekormidluju k tomu, co jsem si připravil. No, lidi mají rádi tenhle ten druh pořadu, kde se zdá, že je to naprosto nenaplánovaný a nahodilý, zatímco samozřejmě ten základ je velice pečlivě připravený. Adopt, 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 ad